Dobrý den, neutíkejte mi. Prosím vás, víte, kde je v Plzni Tivoli? Tivoli vím. Kde? Kde? Na Borech, ve svazáčku. A proč se tomu tak říká? No to se říkávalo, ne, ale nevím proč teda. A kdybych chtěl poradit, jak se dostanu na rychtářku, ukážete mi cestu? To nevím, znám to, ale nevím. A u svatého Rocha? Taky ne. Děkuju vám. Věděli byste, kde jsou v Plzni Tivoli? Ne. V kterému místu se tak říká? Ne. A kde je na rychtářce? Ví to někdo z vás? My jsme tady z Plzně. Vy nejste z Plzně? Ne. Tak děkuju vám. Tivoli, nevím. Nevíte? A kde je na rychtářce? Na rychtářce taky nevím. Taky nevíte. A u svatého Rocha? Taky nevím. Děkuju vám. Dobrý den. Pardon, dokážete mi prosím vás poradit, kde je v Plzni Tivoli? To je na Borech, zahrada Tivoli. Výborně. A když bych se vás zeptal na cestu, jakým způsobem se dostanu ke svatému Rochovi, kam byste mě poslala? Jo, tak to vám asi neřeknu, to nevím. A na rychtářce? To taky ne. Děkuju vám. Prosím vás, víte, kde je v Plzni Tivoli? Tivoli na Borech. A proč se tomu tak říká? To nevím. A je to budova, nebo je to jenom místopisné označení? To byla budova, to se říkalo budově, ne? A kdybych chtěl, abyste mi ukázal cestu na rychtářku, poradil byste mi? Tadyhle doleva. Někam k Saskému mostu? K Saskému mostu a před tím mostem slezete dolů vpravo. A u svatého Rocha? Svaté Narodnej. Dříve, než si začneme povídat o dnešních anketních otázkách, splním svůj slib a poprosím paní architektku Hostičkovou, aby nám ještě něco řekla k Kalce. Tak už jste posluchačům prozradil, že správná odpověď zněla, že Jíkalka je prostor mezi Vejprnickým potokem a Škvrňanskou ulicí proti hlavní bráně do Škodovky a je to území, na kterém byly učiněny nálezy jednoho z nejstarších osídlení plzeňské kotliny, které budou moci diváci spatřit po otevření Západočeského muzea, po skončení jeho rekonstrukce. Vyniká mezi tím nálezem překrásný bronzový štít zdobený půlměsícem, no a sami ostatně uvidí tedy v té nové expozici Západočeského muzea. Jinak Jíkalka je vlastně taková miniaturní čtvrť při těch škodových závodech, kde se do dnešního dne z té historické zástavby minulého století zachoval objekt mateřské školky, těch protějších domů a část té historické rybářské uličky, která je nějakým pozůstatkem toho, co tam stávalo již v dobách dávno historických, protože o této čtvrti píše již plzeňský kronikář Plachý z Třebice a zmiňuje tam velké sídlo, zmiňuje tam rybářskou osadu, čili to jsou pozůstatky toho, co tam tehdy historicky stávalo. A proč právě název Jíkalka nebo na Jíkalce? No, nevím, domnívám se, žila tady rodina Jíkalů a možná, že to má s touto rodinou nějakou souvislost. Jeden její člen, profesor Jíkal, byl takovým jako platným členem profesorského sboru vzdělavatelů plzeňského obyvatelstva, ale nevím, domnívám se to. Sedíme nyní spolu v jednom ze salonků domu Tivoli. Paní architektko, co nám můžete říct z jeho bohaté historie? Tivoli bylo zábavní středisko, byl to spolkový dům z přelomu století, kdy ten společenský a spolkový život asi kvetl o mnoho více, než tomu tak je dneska. Je to dům z doby přelomu století, doby, kdy se mísily navzájem architektonické slohy a tak i na tomto domě je směsice historizujících prvků a je v něm spousta krásných prvků secese. Proč právě název Tivoli? U zábavních podniků, u těch různých atrakcí Tivoli je poměrně častý název. Objevuje se u zábavního parku v Kodani, objevuje se i v jiných evropských městech. No totiž Tivoli je čtvrť rekreace římské aristokracie. Z dějin výtvarného umění jsou známé Villa d'Este v Tivoli, místo letních pobytů a nedělních sešlostí bohatých římských občanů, takže zřejmě z tohoto vznešeného názvu vznikaly pro spolkové domy i jména Tivoli jako tady u nás.
Když jsme přicházeli, všiml jsem si, že k domu patří i velká zahrada Tivoli. Byla to jedna ze součástí těch atrakcí, o kterých jste hovořila? Samozřejmě k atrakcím spolkového a společenského života patří ženy, zpěv i nějaké to pití, takže tady se tančilo, tady se hrály kuželky, různé společenské hry, byly tady dřevěné altánky a to všecko korespondovalo s architekturou tohoto domu. Zeptám se vás stejně, jako jsem se ptal kolem jdoucích na ulici. Pokud se budu chtít dostat na Rychtářku, kam mě pošlete? Pošlu vás k Saskému mostu, jako vás posílali minulí účastníci ankety, když jste se jich ptal na Pražský most. Tedy v pokračování Rooseveltovy ulice směrem ke Všem svatým. Budete přecházet přes Saský most nad údolní nivou řeky a po jejich stranách se rozkládají takové dvě řemeslnické malé čtvrti předměstského charakteru a ta blíže k městu je Rychtářka. Do dnešních dnů se mnoho z této nikdy neregulované čtvrti nezachovalo, ale je tam pěkný lautrsakovský dům, ampírová stavba téměř uzavřeného půdorysu, která bohužel se dneska nenachází v zrovna nejlepším stavu. A celé to území vlastně dneska zabírá velkokapacitní odstavné parkoviště při tom průtahu v sadech 5. května. Uvažuje se dnes o tom, že by se tato čtvrť obnovila? No, je to takový hýčkaný sen mnohých plzeňských architektů a ochránců památek, že by tedy Rychtářka se měla navrátit zpátky k tomu svému droboučkému měřítku, k malebnosti, aby ten Saský most měl kolem sebe nějaký život, aby tam nebylo jenom to parkoviště. Stejně tak jsem se ptal kolem jdoucí, kde se říká u svatého Rocha. No a to je, když přejdete Saský most úplně na jeho konec, tak pandán té čtvrti na Rychtářce byla začátek Roudné a tam je ulice u svatého Rocha, která má jméno po již neexistující církevní stavbě, která tam stávala. A v dnešní době se zachovalo jenom něco málo předměstských dvorců, taky ve velice špatném stavebně technickém stavu, které dnes tvoří ulici u svatého Rocha. Vlastně už jenom název té ulice upomíná na to, co tam původně stálo. Proč je dnes, když se podíváme na tyto domy v oblasti u Rocha, proč jsou opuštěny, proč je tato čtvrť úplně prázdná? No tak tato čtvrť měla padnout za oběť různým rozvojovým plánům města Plzně a počítalo se tady s rozsáhlými dopravními stavbami, s rozsáhlými konstrukcemi, s propojením toho rondelu na Karlovarské až směrem křižovatce u Jána a všechny tyto dalekosáhlé záměry, které se dneska přehodnocují, protože zřejmě nejsou tak životně důležité pro Plzeň, přinesly určitou devastaci prostoru, i když těch zdevastovaných míst po městě Plzně je bohužel více než zrovna ulice u svatého Rocha. Počítá se s tím, že se Roudná bourat nebude. Jistě jste už i slyšel o spolku na záchranu staré Roudné. Mnoho lidí dneska dostalo své majetky nazpět. Domy se opravují, zřizují se v nich obchůdky, zřizují se v nich řemeslnické dílničky a zase se tam navrací obyvatelstvo, které je tam doma a chce mít svoje okolí opravené, pěkné a chce tam mít pocit domova. A na závěr ještě otázka pro diváky. Víte, kde byla první Škodova strojírna? Odpovědi nám zasílejte na známou adresu TV19, Reslova 12, Plzeň.